Ahoj! My vás vítáme u dalšího videa. Battle Flip Challenge. Vidíš ještě? Koukej si na to. Fail. Takže čau lidi. Doufám, že se vám líbilo intro, protože jsme si s tím dali celkem dost práce. A jsme u prvního spotu. Teď to bude normální battle flip na dlaždice. Tak jdeme na to. Teď na druhou. Čekujte masa. Pěkně, pěkně, pěkně. O, skoro. Už to děláte půl minuty. Výborně. To byly faily, idiote. Druhý spot, zábran. Taková blbá věc. To se úplně nepovedlo. Řekl bych, že se rozbije ta flaška. Hoď to sem. Třeba dáš battle flip. Výborně. Kde to bylo ještě? Skoro. Řekl bych, že by to stačilo. Bez přelejvání flašek ever. Moje ruka. Víš to? Bez přelejvání flašek. Pičo. Přelejvání má dobrý název. Přelejvání. Přeleje se to. To fakt je tam. Failure. Prdele. A do toho potoka se netrefil. Třetí spot. Elektrická skřínka. Hashtag fyzika. Hashtag nemáme flašku. Kousek, jeden box Co bude? Hashtag s vítrem to je lepší. A on fujká proti mě, takže moc ne. To zkusíme bez víčka. Jo. Já jsem čekal jako na víčko spíš. Bez víčka. Martin, běž na to. Kamera může to snad. Hajzlové. Se stává. Stála. Teď Asi jdeme vítr. na spot číslo 4. Ale jako uděláme to falšovaný, že já to hodím a mezi tím bude střih a pak to dopadne. Jo, jasně, klidně. No, nějaký... No, to bude. Hoši, není doufám špatně, že to natáčím. Jsou to Stopni to! Jsme u spotu číslo 4. A to, co jste viděli předtím, to bylo jen tak, jo. To bylo jen tak. To není pravda. Není to pravda. Tak jdeme na spot číslo 4. Tady hodit? Tady battle flip? Tady je taková příš. A my to musíme prohodit tady touhle mezerou. A aby to dopadlo sem na ten okap. Takže prostě netěžký. A aspoň si to prohodil, to se počítá. Já půjdu tady odsaď. Je. No, zajímavý by bylo. No, mě taky napadlo. To nebyl battle flip, to se otočilo. To nikdo neviděl. Kousek. Je, náš starý dobrý kamarád. Šel. Ahoj. Šel. Jo. A tím nám to nejde, proto jsou to faily. Faily. No. Pojď, kámo, pojď. Wow. Yeah. Kámo, ty jsi to, Teď to dám já. ty jsi to Počkej, já měl točit? Ty jsi netočil? Ty hajzle, pojď sem!
Takže vítejte u tohohle speciálního kola na závěr tohohle videa. Jak můžete vidět, naše aréna, v které budeme dělat jakýsi turnaj, kde my se budeme střídat. Kdo to první 3krát hodí, původně to mělo být jednou, ale jak jsem ho tady viděl, tak radši 3krát, aby měli šanci ostatní si trošku zahrát, víte? Takže jdeme na to, teď bude střih. Takže první kolo, jdeme na to. Začíná tady Marťas a nic. Teď jde tady náš slavný kamarád, kterého můžete znát, taky nic. Teď tady jde slavný třetí kamarád, který už to jednou dal, takže je největší hrozbou. Teď jdu já. Tak. A kousek. Nedal, jde Marky. Martin. Jsem to kleknu. Hop. Oj. Takže jeden, počítej si jeden. Dobrý, teď Teď jdu já. jde tady mistr. Mistr. Krotitel švábů a jiný havěti. A taky nic, teď jdu já. No, ten jeden battle, co jsem dal, tak Martin nenatáčel. Máš se před kolem. Bohužel. A zase Martin, ten už to jednou dal. Tam je v patách. A nic. Už není. A jde slavný třetí kamarád, nebo kolikátej to byl. A taky nedal. Teď jde tady mistr Švábín. Krotitel Švábínu. Si nemyslíš, že ten spot nějak pomáhá? Jo. No jasně. Teď jdu já a vy to uvidíte z first personu. Jo. Kousek. To se skoro Přes vítěz je personu. kdo? Kdo je vítěz? Musíš mít 3. Já. Musíš mít 3. Aha. A hází, kdo hází? Mistr Marťas. Jestli dáš druhou, tak běž domů. A jestli dáš třetí, tak už nechoď nikam. Protože nebudeš v tomhle videu, protože tohle jsou faily. Myslím, že teď to bude nekonečné. Dáme to na 2. Dáme first Na person. 2, takže se v polovině celého kola. Koda? Co to dát? Oj. On už to tam takový vyšlapaný. Kdyby to bylo rovný, jak jako no, v tom je to těžší, že jo? To je potom jak úplně to samé jako ta podlaha. Teď jdu já. Už se lepšíme. V tomhle videu se staneme Ej, first person. že už je to 1-1, no. Ano. Souboj titánů. Teď to dám já určitě, bude to souboj 3 titánů. A potom 4. Takže Kámo. náš největší flipař, který by teoreticky měl všechno vyhrávat, je od nás pozadu. On se chtěl rozsvědčit před tímhle videem. No bohužel se nerozsvítil nikdo, protože jsme neměli tolik času. Teď jde tady krotitel švábů. On nečekaně přišel, takže vlastně my jsme měli takovou potenciální výhodu. Těsný to jo, ta flaška je fakt na prd. Zase těsný, ta flaška je fakt na prd. Zase Počkej, ne, vyzkouším, že to fakt stojí. Stojí. Protože jdeme teďka 3, jeden poté. No, jako první. Mistr krotitel švábů. Mistr já. Ne. Je, špatný. Já moc přes ten telefon tam nevidím. Kousek. Teď to bude asi nejdelší video. Tady vytrám vlasy. 10minutové video. A ještě Tady házíme. Jdu já. bych nebyl. Je. To je už 10 minut. Už 10 minut. Už 10 minut od začátku našeho prvního spotu a uvítání. Kde bylo, nevím kde. A už je to oficiálně, kdo z nás dřív dáno. No, že jo. A to Luky. Bude to Adam. To já? Jo. Nebude proti
švábu. To švábu. Starý Karmaman. Šváb, pomoci. To pomůže? Are you serious? Hej, kdyby tady kada. No tak by se to nepočítalo, to by Bohužel. dělalo hodně Já víc. vím, no. Takže teď jdu já oficiálně. Teď jdu já, taky oficiálně. O. Závěrečný karmaman. Ano, to teď skoro vypadalo jako, že jsem to dal z té kamery. No, ale to vždycky jenom vypadá. Já ne úplně všichni. Ale prostě Jeden. nikdo to nedá. Protože ten vítr začíná být silnější a silnější. Jo, nesvádí to na vítr. Ježiši, jsem dělal úplně se Sofina z toho. Já nemám Sofinu, to je ten problém. Sorry, pane Hitler. O. Kámo, to bude dlouhý. Jestli tady to... Jsme u 5. spotu z 10. No jo, je to Počkej, kdo říkal, že tady bude 10 potů, když tohle je koneční, třeba pokračování, ne? O. konečný spot. Jestli já teda statek lajků, bude pokračování. Jestli dáte jeden Battle Flip Challenge. Jestli dáte jeden like, youtubeři vznikají 15 000 lajků. Tak mi jeden, že jo? no tak minimálně 4 mít budem, že jo? Oh. No, protože jsme tady 4, samozřejmě. Ani ty 4 Dáme 10 lajků? Oh yeah. Jestli přibude jeden odběr, tak budeme všichni nejvíc rádi. Martě, tak ho odebírej. Já si myslím, že já tady to nemám moc sedu. Vůbec znáte No to je prostě nějaká rozbitá. Já vám to říkám, ten vítr prostě tady proudí a ta fyzika prostě nefunguje. Ne, Adam No, už našel to dobrý padá. spot. Adam našel dobrý spot, No to kde to házet. spíš špatný. Ne, on teďka ví, kde je to blbý, že jo? Nevím, kde je to dobrý, kde je to docela rovný. Ale kámo, tady Teďka to neoficiálně. neoficiálně mám ukážu jednu občurávku, i kdybych to dal, tak se to nepočítá. Takhle jak s tím škubnout, ale... Už jsi byl? Ne, když jsem říkal neoficiálně. To je jedno. Neoficiálně. Taky tak jsem ne... Oficiální. To se něco švábil? No, to se nepočítalo. Tak to moje se taky nepočítalo. Myslím si, že tady to nikdy neskončí. Jestli chcete Jestli vidět přesáhneme závěrečné 15 minut. napadání, Jestli dejte mi přesáhneme 15 15 minut. minut. To už dávno je, ne? 15 minut. 13. To jinak nás pokořil. Si začneme jít. Wow. No, na víčko určitě. Teďka se tady 15 minut snažíme dát Na to a on dá na víčko, to se počítá za 2. No kdyby někdo dal rovnou na víčku ze začátku, tak No, tak máme vyhrál. dobrý. Tak my se tady možná vyvrtáme z toho takový dírky, že prostě Jo, sorry. si do toho stačí trefit tím víčkem a prostě to půjde. Přestává to. Přestává. A vítěz! Vítěz? Jdeme pogratulovat vítězovi. Ale pořád jsou to faily samozřejmě, proto nám to nešlo. Pěkně, pěkně. No to jsme to prolouhali, tohle video mohlo mít klidně jenom minutu. Pogratuluj vítězovi. Já Já na závěr ještě Battlefield na ten konec vydá na to. To nedáš. Dám, pokud tak. Ale to už jsme dělali spot. Jestli tento. to dá, dejte A o teď 10 ten lajků závěrečný? víc. Teďkon já. Lidi, dal to, takže jakmile někdo něco dá, tak 10 lajků. Jakmile něco někdo nedá, tak další 10 lajků. Oh! 10 lajků. It's fucking. Takže my se s vámi Loučíme a u dalšího videa Čau.